Do třetice přijde opět tedy zpěvačka, která, dalo by se říct, je právě teď na startu svého velkého comebacku. Iveta Bartošová. Tak Iveto, no musím říct, že tak, jak jsme tě znali, úplně jiná ženská, že jo, co? Já nevím, jestli si pamatuješ předtím tedy, jo? Pamatuju, jo. Pamatuješ si ji, no. Kdy předtím? Tak... Co? Kdy předtím? Předtím, než jsi vypadala takhle. Aha. Protože takhle zase nevypadáš tak dlouho. To ne. To ne, krátce. Dá se říct, že ano. Dá se říct, jak říkají zpěvačky, že to je nová image? Image. Image. Image, vole. No. Image, vole. No, to dobrý. Se tak říká. No, to je nová image tohleto? Já nemám slovo image ráda, tak já... Tak co to je, nová podoba? Nová podoba, spíš tak se cítím. To znamená, že od té Ivety, která byla předtím, se vlastně i podobou chceš tak jako úplně odstřihnout, dá se to tak říct? Tak on určitý střih nastal, velká změna, takový období, kdy se člověk opravdu zastaví, ale úplně. Hmm. A to období mám za sebou a myslím si, že teď mě to trošku změnilo. No, že... Čili já jsem tady říkal, že ty se chystáš, jak si nadechuješ se k nějakému velkému comebacku. Nějakou pauzu jsi si prožila. Musím dalo by se říct, podpadky teď ano, a tak. Dalo by se říct, že takřka v přímém přenosu jsme každý den, jak si, co si měla tu pauzu, sledovali. Já myslím, že nebyl jediný den, kdy jsme si nepřečetli, že teďka jsi zrovna tamhle a... A teďka, že jsi zase tamhle a... I když jsem tam nebyla. I když jsi tam nebyla. No ale tak co? Ty? Ale otevřeně teďka, jo? Tak hodnýmu strejdovi to můžeš říct. Příčinou toho odmlčení posledního, víš, o čem mluvím, bylo doopravdy co? Byly to nějak, že si moc brala prášky, nebo byl to opravdu ten alkohol, jak se píše, nebo v obojí dohromady, taky není moc dobrá kombinace. S odstupem času vidím, že ti září oko, předpokládám, že od přirození, myslím od přírody jako... Víš, jak to, ne, víš, jak to myslím. Víš, jak to... Ano, strejdo. Ne, víš, jak to myslím, ale oni jsou, znáš je. Já to myslím tak jako, že to je příroda, takhle jsem to myslel. Jasně, no. Že to já jsem ti rozuměla, já jsem to jinak nebrala. Že to není podpořený ničím umělým, takhle jsem to myslel. Čili co to bylo ve skutečnosti zpětně, jak to tak jako vidíš? Pauza, no. Nutná pauza. Já vím, ale co jí způsobilo? Co jí způsobilo? Únava, přepracování. Antidepresiva, které jsem v podstatě dostat neměla, protože v podstatě netrpím depresema, ale léky, i když třeba bereš antibiotika a nemáš zrovna angínu, která je potřeba léčit antibiotiky, tak si ty léky vlastně můžou trošku ublížit. Mm-hmm. Takže i když se mi lékaři snažili pomoct, tak v podstatě pak se zjistilo, že trpím úzkostí, přepracovaností, tím, že vlastně 9 let samoživitelka, bylo toho na mě docela dost, jako zpočátku jsem měla jako drak. A dobře, ale jsem že jsi byla to, tři měsíce, jak jsi na protialkoholním léčení, to si asi nevymyslel nikdo. Čili jestli jsi jenom brala antidepresiva, tak jsi měla jít To nebylo čistě protialkoholní léčení, to se napsalo poprvé a pak se to v podstatě už pořád používalo. Já v tom furt žiju. No, takže ne. Bylo to toxirehabilitační oddělení. To znamená, že tě tam odnoučovali co? Tam jsem se zbavila těch antidepresiv, no. Takže v podstatě několik dnů jsem byla na kapačkách, protože samozřejmě nastaly abstinenční příznaky. A já vlastně tím, že jsem ty antidepresiva brala, tak mě trošičku, nejenom, že mě utlumovali, ale vlastně mi rozhodili organismus. Takže někdo ordinoval, nějakou nebo dobu jsem sama to, prostě to chodila nabírat abych někam? Mohla třeba vystoupit nebo udělat nějakou důležitou práci a říct souvisle jednu větu. Tak si. Tak jsem si dala třeba skleničku a to mi na tu chvíli pomohlo, ale potom to samozřejmě začalo strašně škodit. V kombinaci takže s práškama. Jsem cítila, že jsem zanesená vlastně vším možným a že potřebuju se zastavit, očistit tělo. Proto jsem byla na Moravě, ano. Tak jsem si myslela, že tam budu mít klid, ale jakmile jsem tam dorazila, tak daleko to bylo ještě horší. Daleko si neutekla. Takže tam paparazzi lezli po stromek a ano. Lezli mi až v podstatě na toaletu, takže já jsem potom chodila na pánský toalety. A ty jsi měla nějaký abstiáky taky? Zpočátku ano, první tři dny. Jak se to projevovalo, že si byla agresivní, mlátila no, si nábytek? Blbě, no. Cože? Ne, to ne. No blbě mě každý třetí den, ale to nejsou abstiáky žádný. Abstiáky já si představuju, jak to vidím v těch filmech, že někdo prostě má třeba agresivitu nějakou. To je možná delirium, ne? Už potom.
Delirium, to tě musí připoutat. Delirium credens, a to ty si neměla? Ne, credens jsem neměla. Tak to jsi měla jenom abstinenční příznaky a to je jenom jako, že ti je blbě? No, třeseš se a teď nemůžeš jíst tu polívku, protože se netrefíš do té pusy. A... No a po těch třech měsících prostě ty jsi si připadla sama. Sama si řekla, já už jsem dobrá, tak zase jdu domů? Já nebo jsem si připadla dobrá už dřív, ale doktoři řekli, ano, jsi dobrá. Já jsem si říkala, tak teď jako ano, měla jsem pocit, jako, že to těličko se pročistilo krásně a že jsem přišla úplně na jiné myšlenky. A vlastně to zastavení v tom životě, ať je to v léčebně nebo kdekoliv jinde, je strašně důležitý. V určitý fázi života. Že jsi si taky popřemýšlela, jako chceš říct. Tak jsem tak jako i přemýšlela. Podumala, jako, ano. No a tak jsi si určitě promýšlela, že a teď jsem si říkala, no já už se na to zpívání vykašlu. Ty jsi řekla? No tak když ti tam pořád lezou všude paparazzi a teď jsem si říkala, se vrátím a bude to ještě horší a v podstatě nemůžeš ovlivnit plno věcí, které třeba vycházejí, které vycházejí zkresleně a já jsem vlastně s těmi novináři nekomunikovala, což bylo samozřejmě ještě horší. Takže pak tam oni mě teda vyfotili, my jsme tam měli takovej turnaj, kde teda doktoři, sestřičky proti pacientům. A co jste hráli? My jsme hráli nohejbal. Ty jsi hrála nohejbal? No jasně, ale jak mě baví. Nějakých teplákách? Tam jsem se naučila nohejbal. Ty jsi v nějakých teplákách? No jasně. Čelná zpěvačka v teplákách hrála nohejbal? Jo? S nějakýma sestřičkama tam? Umíš hrát nohejbal? Jsem nejlepší nohejbalista v Praze 3. Nekeci, tak si to... Si to můžeme rozdat. Pokud jde o to, tak rád si s tebou zahraju nohejbal. No tak dobře, tak jsi tam popřemýšlela a určitě ten svůj comeback jsi si nějak promýšlela, jo? A víš, že ne, já jsem říkala, tak chci zpívat, ještě nechci zpívat. A mi to zpívání baví, ale to kolem. Zase ty paparazzi. Zpívání je 10% a 90% je to všechno kolem. A v podstatě, že pořád jenom čili nějakým útokům a pořád musí se bránit něčemu. A já jsem si uvědomila, že nejenom tak jako paparazzi, to jsem věděla, že mi scházet nebudou. Nebudou. Ne, ty mi nebudou scházet nikdy. No, jasně. No takhle jsi si srovnala hodnoty, tak jo? Tak jsem si srovnala a teď jsem si říkala, bude ti to chybět, nebude ti to chybět. A já jsem samozřejmě si říkala, no to nevím, teď to nevím. Ale potom jsem tam začala, protože tam byl jeden kluk a hrál tam bezvadně na kytaru. A tak jsme si tam jako prospěvovali. Tam v tom blázinci. V tom blázinci, no. A... No a vzala si ho toho pošuka do kapely, nebo? No a potom jsme začali tak jako... Když tak hrál dobře na kytaru. Zpívat jako... na těch různých večírcích, který jsme tam organizovali. No. Na tom protialkoholním, jak říkáš ty. No. Tak jsme tam pařili a tak jsme si... Jo, vy jste tam pařili. To je hezký léčení, hele. Tak jsem tak jako zpívala, říkala, mě to baví, prostě baví mě. Baví tě zpívat. No, prostě mě to baví. Tam si přišla, že bez toho být nemůžeš. Prostě zjistila jsem, že bez toho být nemůžu. Ano, čili teďka se chystá. No jo, ale já jsem se vrátila. A teď paparazzi zase 24 hodin denně kolem baráku a za Arťou do školy, ze školy. A tak dneska prostě, když jim dávám příležitost a teď třeba oni volají, a tak jako buď budeme teda čekat před tím barákem a budeme čekat, až vyjedeš a tohle, tak já jim řeknu, dobře, tak já budu tam a tam, tak přijďte a udějte si nějaký fotky. A oni vždycky tak jako jsou v tom teple někde, třeba v kadeřnictví, jak mě dělají vlasy, že jo. A říkají, že to je taková pohoda, tady je teplo, najít, dostaneme kafe, dostaneme, no. Tady je teploučko, to v tom křoví, to bylo něco jiného. No. Že oni zase mají rádi, když ta fotka vypadá jakože, že tě nachytali, víš, jakože to čtenář pozná, že pózuješ, to poznají, a když seš načapaná, to prej mají čtenáři radši. No mají, no. Jsem byl takhle nadovolený, tohleto, a jeden fotograf tam přijel až k tomu moři někam na ten Rodos a to. Jsme řekli, tak my se takhle, ne to pozovat, ne, a zalez si do křoví, všichni jsme o ně věděli. Zalez do křoví a fotil nás, jakože o něm nevíme. No, tak to, víš, oni čtenáři prej to mají rádi. No dobře, ale furt se chci dostat k tomu tvýmu comebacku. Čili teďka předpokládám, seš nějak ve fázi, kdy se to celý chystá.
myslím, že i turné nějaký chystáš? No, tak se mi to zase zalíbilo, no, taková ta představa. To jsem pochopil, takže, ale tady konkrétně makáš teďka na čem? Makám, no tak řekla jsem si, že už prostě už jsem ve věku, kdy potřebuji tak jako trošku klid a že už do toho blázince nechci přijít zase, že se budu někde mučit v posilovně. Do toho showbiznesovýho blázince myslíš, jako, ano, jo? Ano, blázinec jako blázinec. No, jasně. No, čili co, jak to vypadá? Jako startuješ? Jak to vypadá? No, pracuju 18 hodin denně. Ale co konkrétně děláš? Co točíš nové písničky? Točím nové písničky, zkouším s kapelou, korepetuju, to znamená, že tady se snažím ty hlasivky dostat do úplně té nejlepší formy. Ano. Třikrát, čtyřikrát týdně, 3 hodiny posilovna. No ale taky seš, jak se říká, čistá, viď? Jsem čistá. A vím, že jsi taky hrála v nějakých muzikálech, co v tomto směru, rýsuje se něco, nějaká nabídka? No, já jsem dostala krásnou nabídku po delší době. Jsem teda byla v 5 nebo 6 muzikálech, já už nevím, hodně jich bylo. No. Byly krásný, nádherný a teď se rýsuje něco, o čem zase nemůžu mluvit. No, ještě. Nemůžeš? No, ještě nemůžu. Rýsuje se to a ty bys nabídku ráda. Jsem dostala a zatím poslouchám první skladby, ano, a líbí se mi to. A rozmýšlíš se, ale ráda bys si zase střihla nějakou roli muzikálu? No, já si říkám, muzikál už nikdy, je to strašná dřina. A tak jsem, jak jsem byla taková celá rozlámaná, tlustá, prostě to jako teďka nemůžu dělat muzikál, jo? To je prostě člověk potřebuje fyzičku určitou, no, na ale tom jevišti. To mě zajímá. Ráda by si jo, zase, ráda bych, ráda. Ráda muzikálovou. Iveta Bartošová by si ráda zahrála opět v nějakém novém muzikálu. Ano? Ano. Iveta Bartošová. Přátelé, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za vaši pozornost. Tradičně upozorním na to, co vás, diváky, čeká za týden. Za týden si přijdou na své všichni gurmáni, protože řeč bude především o jídle. Přijde mimo jiné vyhlášená gurmánka a taky skvělá kuchařka Jiřina Bohdalová. Naschledanou.